Tahle ta voda byla odebrána v nedaleké řece Svratce. To má zrovna ukázku. Naším úkolem je zjistit, jak na tom tahle voda je a jaká je její kvalita. A jestli případně nemůže být s tou vodou něco v nepořádku. To si hnedle demonstrujeme. Takže poprosila bych hudbu. Přestal tancovat a přestal jíst. Čili budeme muset vypátrat, která chemická látka, případně skupina látek, je zodpovědná za tento neblahý efekt na našeho králíčka. K tomu nám velice pomůže naše sofistikovaná analytická technika. Máme tady chromatograf, hmotnostní spektrometr, výkonný počítač, takže vezmeme si náš vzorek a nalejeme ho tam. Po několika málo minutách získáváme tento výsledek. Ano, toto je chromatogram našeho kyblíčku. Vidíte, že těch látek je tam opravdu mnoho, jelikož každý zoubek na tomto papíru, na tomto chromatografu představuje jednu nebo dokonce i více látek. Takže to jsme si moc nepomohli. Tento náš kyblík, náš vzorek vody, je opravdu pořádný koktejl, je to směs tisíce látek, o kterých nevíme vůbec nic. Proto to musíme vymyslet nějak nově. Naši fascinující aparaturu si trošku rozložíme na dvě části a budeme se věnovat pouze chromatografii. Tento úžasný přístroj slouží k tomu, že je schopen z našeho vzorku říční vody rozdělit několik podsložek, neboli frakce. Tak jim budeme nadále říkat. Toto jsou frakce. Ty frakce se v tom přístroji rozdělí například na základě různé polarity, čili tendence vázat se na vodu. Frakce zase dáme králíčkovi ochutnat. První frakce se mu líbí, čili je v pořádku, o to už se nebudeme dále zajímat. Druhá frakce se mu nelíbí. O tu se musíme dále zajímat. Čili nalijeme zpátky do chromatografu. Čímž získáme další frakce. Hudbu prosím. Všechno v pořádku, o tuto frakci už se dále nemusíme zajímat. Poslední frakce. Králíčkovi se to moc nelíbí, čili tyto dvě frakce budeme nadále studovat. Nyní můžeme naši mašinu zase zpátky vrátit dohromady. Postupně nalijeme jednotlivé frakce. A z přístroje se nám již line úžasný chromatograf. Takže tady už to vypadá líp než předtím, ale stále nic moc. Čili
o žlutou vodičku se budeme dále zajímat. Zelená vodička. Tady už to vypadá perfektně. Výběr jsme zúžili na několik málo látek. Teďka za využití tohoto super chytrého počítače a našich znalostí se můžeme dovědět, které látky způsobily toxický efekt na našeho králíčka. Následovat může v dobrém případě nějaká legislativní akce, například zakázání těchto látek, omezení jejich vypouštění, anebo vyhubení králíčků, aby nebyl problém. A to by bylo asi tak všechno. Doufám, že jste se dobře bavili, že jste se něco dozvěděli. A pokud by vás to zajímalo nějak více, určitě se na nás můžete obrátit.